Už to tady nemůžu vydržet. Potřebuji zvýšit plat. Ponížil jsi mě před našimi přáteli. Musíme si promluvit o tvém výkonu za tento měsíc. Pokud se třesete už jen při pomyšlení na rozhovory na tak obtížná témata, jako jsou tato, je toto video určeno právě pro vás. Mnoho lidí má problém vyjádřit svůj názor kvůli úzkosti, kterou v nich takový rozhovor vyvolává, a proto raději mlčíme, než abychom se k situaci postavili čelem. To nám však nepomáhá cítit se lépe. Nepomáhá to ani vztahu. Proto zůstáváme po mnoho let nedostatečně finančně ohodnocení, nebo děláme všechnu práci sami, nebo se cítíme osamělí či nešťastní ve svých vztazích. Projít si obtížným rozhovorem může být děsivé, ale když to uděláme efektivně, naše vztahy se stanou silnějšími, spolehlivějšími a s větší pravděpodobností přežijí krizové okamžiky. A my tak můžeme žít život uvolněněji, protože víme, že budeme mít nástroje, jak se vypořádat s budoucími výzvami, ať už budou jakékoliv. Proto dnes shrnu knihu s názvem Obtížné rozhovory od Douglase Stonea, Bruce Pettna a Sheila Heenové. Z této knihy jsem si vzala 5 cenných lekcí, které vám pomohou proplout tímto skalnatým terénem efektivněji, snadněji a s lepšími výsledky. Tak se do toho pustíme. Lekce číslo 1. Jak začít konverzaci. Začátek bývá často tím nejtěžším momentem rozhovoru. Nikdy nevíte, jak druhá osoba zareaguje a vaše úzkost prudce stoupá. Jak tedy začít konverzaci, abyste si byli jisti, že začnete skvěle? Musíme si promluvit o tom, že nikdy nemiješ nádobí. To není nejlepší věta na začátek. Tím, že problém popíšete ze svého úhlu pohledu a obviníte druhou osobu, se ta druhá osoba okamžitě začne cítit defenzivně a uzavře se do sebe nebo zaútočí zpět. A to je přesně to, čemu se snažíme vyhnout. Věta musíme si promluvit o tom, že nikdy nemiješ nádobí, zní stejně jako jsi líný nebo nejsi užitečný. Autoři tvrdí, že nejlepším způsobem, jak začít, je to, co nazývají třetí příběh. Kromě vašeho příběhu a příběhu druhého člověka se v každém rozhovoru skrývá ještě třetí příběh, který je pro vás neviditelný. Je to to, co by řekl neutrální pozorovatel, kdyby viděl, jak se situace odehrává. Existuje na to vzorec. Tajemství spočívá v tom, že byste měli popsat něco, na čem se oba shodnete. Honza si například myslí, že Barbara nikdy nemije nádobí a toho přivádí k šílenství. Honza má chuť Barbaru obvinit tímto způsobem. To tady musím všechno dělat já? Pokud si však s Barbarou promluvíte, zjistíte, že situaci popisuje jinak. Barbara říká toto. Honza se potřebuje uvolnit, je naprosto posedlý nádobím a to až do té míry, že začne uklízet dřív, než já vůbec dojím večeři. Jaký je třetí příběh v tomto případě? No mohli bychom říct, že Honza a Barbara mají rozdílné preference, pokud jde o mytí nádobí, a že mají rozdílná měřítka pro to, co je definice normálního úklidu a obsedantního úklidu. Honza a Barbara by pravděpodobně neměli problém s tímto tvrzením souhlasit. To je Honzův a Barbařin třetí příběh. Nejde o to, kdo má pravdu a kdo ne, ani o to, čí názor je normálnější nebo přijatelnější. Jde jen o to, s jakou stranou příběhu můžete oba souhlasit. Jakmile víte, jaká to je, skvěle. Právě jste našli ideální způsob, jak začít konverzaci. Takže místo musíme si promluvit o tom, že nikdy nemiješ nádobí, nebo musím tady všechno dělat já, by Honza mohl začít větou Barbaro, zdá se, že máme oba rozdílné názory na to, kdy by se mělo mít nádobí. Rád bych se s tebou podělil o to, jak to vidím já a dozvěděl se více o tom, jak tuto situaci vidíš ty. Nejde o to, abyste se vzdali svých názorů a toho, co cítíte. Zkuste si uvědomit, že máte svůj názor, který vychází z vašeho přesvědčení a vašeho příběhu, ale že i druhá osoba má svůj příběh a pohled na věc, o kterém pravděpodobně víte jen velmi málo. Začít rozhovor třetím příběhem znamená pozvat druhou osobu ke vzájemnému a společnému zkoumání. Možná si teď říkáte, co když ten člověk začne konverzaci přede mnou a jeho tón bude obvinující? Předpokládám, že se pak mohu bránit. Ne, nemusíte. Třetí příběh můžete použít i v tomto případě. Předpokládejme, že by Barbara přišla za Honzou a řekla mu: kazíš mi pocit z dobré večeře, když si tak posedlý mytím nádobí. Možná by Honza chtěl říct: cože? Myslíš, že problém je ve mně? Jsi ten nejlínější člověk, jakého znám. To ale nikam nepovede. Když teď Honza řekne, vypadá to, že nejsi spokojená s tím, jak se starám o nádobí. Já mám taky problém s tím, jak s ním zacházíš ty. Takže asi máme rozdílné preference. Myslím, že bychom si o tom měli promluvit.
Tím, že Honza řekne třetí příběh, může změnit cíl rozhovoru z obviňování a změny druhé osoby na komunikaci a pochopení obou stran a případné nalezení řešení problému. Chcete-li s druhou osobou jednat upřímně, možná budete muset otevřeně přiznat, že pro vás bylo obtížné vědět svůj příběh z jiného úhlu pohledu. K tomu můžete říci: v příběhu, který si vyprávím ve své hlavě, se chováš nezodpovědně. Vím, že to k tobě může být na určité úrovni nespravedlivé a potřebuji, abys mi pomohl vidět věci z lepšího úhlu pohledu. Pokud máte v úmyslu vznést požadavek, dejte si pozor, aby to nevyznělo, že něco vyžadujete. Místo toho, abyste po šéfovi požadovali zvýšení platu nebo začali konverzaci konstatováním, jak nedocenění se cítíte, začněte tím, že šéfa vyzvete, aby s vámi situaci zanalyzoval. Nejde o to být nepřímý a snažit se situaci obejít, ale vzít v úvahu skutečnost, že váš šéf má o vaší práci, spolupracovnicích a firmě více informací, které si plně neuvědomujete. Můžete tedy začít tím, že řeknete třeba: ráda bych prozkoumala, zda by pro mě mělo smysl zvýšit plat. S ohledem na informace, které mám, se domnívám, že si ho zasloužím. Rád bych věděl, jak to vidíte vy. Tím dáváte najevo, že jste ochotni vzít v úvahu jejich verzi příběhu a že se nesnažíte získat něco, co si možná nezasloužíte. Nakonec se možná dozvíte, že si zvýšení platu přece jen nezasloužíte. Nebo že si zasloužíte ještě větší zvýšení platu, než jste si původně mysleli. Lekce číslo 2. Tři rozhovory. Poté, co vás třetí příběh bezpečně provede začátkem rozhovoru, přejděte ke sdílení svých názorů a pocitů a vyslechněte si i názory a pocity druhé osoby. Samozřejmě, že to nebude vždy procházka růžovým parkem. Jde přece o lidskou interakci. Ale i když se můžete vydat různými směry, všechny obtížné rozhovory mají společnou strukturu. Neprobíhá pouze jeden rozhovor, ale tři najednou. Úspěšné zapojení do obtížného rozhovoru vyžaduje, abychom efektivně fungovali v každém z těchto tří rozhovorů. Pojďme si o nich promluvit. Rozhovor číslo 1. Rozhovor o tom, co se stalo. V této části rozhovoru hovoříme o skutečnostech, jak je vnímáme. Co se stalo? Co se mělo nebo nemělo stát? Kdo má pravdu a kdo se mýlí? Jaká je pravda? Kdo nese vinu? Rozhovor o tom, co se stalo, se točí kolem tří témat, která by mohla vést rozhovor špatným směrem, pokud by nebyl dobře veden. Téma číslo 1. Pravda. Obvykle se snažíme zjistit, která strana má pravdu, a to je naše první chyba. Obtížné rozhovory by neměly být o zjišťování pravdy nebo o rozhodování, kdo má pravdu a kdo ne, protože nikdo nemá úplnou pravdu ani se nemýlí. Je běžné, že si myslíme, že ti druzí jsou sobečtí, panovační, iracionální a my máme prostě pravdu. Proč nás nikdy nenapadne, že problémem jsme my? Protože jim nejsme. To, co si myslíme a říkáme, dává naprostý smysl. Nevidíme však, že to, co si myslí a říkají ti druzí, dává také naprostý smysl. Podívejme se například Nikoli a Tomáše, kteří měli ten den důležitou schůzku se svým šéfem. Tomáš byl na schůzce obzvlášť nervózní, protože měl v úmyslu si brzy říct o zvýšení platu. Během schůzky, kdy Tomáš vysvětloval svou část projektu, však Nikola nejednou doplnila jeho věty. Když se po schůzce dostali k rozhovoru, Tomáš najednou obvinil Nikolu. Pořád si mě přerušovala a mluvila si během schůzky místo mě. Nikola to však vidí jinak. Říká: nemluvila jsem přes tebe, pomáhala jsem ti tím, že jsem doplňovala tvé nápady. A když jsem byla na řadě já, ty si mi nepomohl. Máme přístup k různým informacím, různě prožíváme svět a život, různě si ho vykládáme a vyvozujeme z něj závěry. A proto máme všichni na tu stejnou situaci různé pohledy. Proto byste nikdy neměli předpokládat, že víte vše, co potřebujete vědět, abyste věci pochopili. Buďte zvědaví. Mluvila Nikola přes Tomáše nebo mu pomáhala? Místo toho, aby se Nikola a Tomáš soustředili na tuto otázku, mohou si v této fázi vyslechnout obě strany příběhu a přijmout je. Je možné, že Nikola Tomášovi pomáhala a zároveň mu skákala do řeči. Předpokládáme, že abychom přijali příběh druhého, musíme se vzdát svého, protože jen jeden může být správný. Ale my si nemusíme vybírat. Můžeme přijmout oba. Téma číslo 2. Záměry. Způsob, jakým si vykládám vaše záměry, ovlivňuje to, co si o vás myslím. Ale mluvit o záměrech většinou není moc užitečné. Proč? Za prvé proto, že se často domníváme, že dobré úmysly stačí k ukončení rozhovoru. Myslíme si: už jsem přece řekla, že jsem neměla v úmyslu jí ublížit, tak proč se o tomto tématu stále bavíme? Vědomí, že nám dotyčná osoba nechtěla ublížit, nám však okamžitě nezlepší náladu.
Za druhé proto, že když předpokládáme, že víme, proč lidé něco řekli nebo udělali, často se mýlíme. Většinou se držíme neúplných nebo nesprávných informací. Věci nejsou tak jednoduché. Lidé mohou mít smíšené úmysly nebo dobré úmysly, které nám stejně ublíží. A my místo toho, abychom se ptali, obvykle hádáme a obvinujeme. Například, když Tomáš konfrontuje Nikolu, řekne mimo jiné toto. Očividně se snažila šéfovi ukázat, že o tomhle projektu víš víc než já. Nikola je jeho výkladem překvapena. Jak tě něco takového mohlo napadnout? Jen jsem se snažila pomoct. Vědomí, že Nikola měla dobré úmysly, neznamená, že se Tomáš automaticky cítí méně trapně. Také Nikola se cítí být v defenzivě a nepochopená. Vidíme, že diskutovat o úmyslech tímto způsobem není užitečné. Tak to mohl rozhovor probíhat, kdyby Tomáš místo toho, aby předpokládal, jaké má Nikola úmysly, byl ochotený naslouchat. Tomáš říká, protože si doplnila mé věty, měl jsem pocit, že jsem informace nepředal správným způsobem a moje prezentace nebyla dostatečně dobrá. Je něco, co jsem udělal, kvůli čemu si měla pocit, že musíš můj projev přerušit? Na to mohla Nikola odpovědět. Já jen, že si tak dlouho mlčel, až jsem si myslela, že si zapomněl, co jsi chtěl říct. Snažila jsem se ti pomoct tím, že jsem ti to připomněla. Stejně jako bych si přála, abys to udělal ty pro mě, když jsem před pár minutami zapomněla, co jsem chtěla říct. V užitečném rozhovoru by Tomáš mohl přiznat, že mluví pomaleji a zadrhává se, když je nervózní, a že měl během schůzky problém předat informace praktickým způsobem. Také si uvědomí, že Nikola by byla raději, kdyby dokončil její větu, když sama zapomněla, co má říct. Nikola říká, stáli jste tam mlčky, oba jste se na mě dívali, bylo to tak trapné. Tomáš ale měl za to, že respektuje její čas na vyjádření. Jak vidíte, nezáleží na tom, jaké byly jejich záměry. Nic to nemění na tom, že se Tomáš cítil trapně a Nikola se cítila bezradná, že jí nikdo nepomohl. Pokud se obě strany chovají s respektem a naslouchají si, místo toho, aby si vytvářeli domněnky, mohou si promluvit o motivacích, pocitech a přínosu každé z nich a tak přijít s řešením. Nikola a Tomáš se dokonce mohou rozhodnout, že vymyslí nenápadný signál, který znamená zapomněla jsem, co potřebuji říct, můžeš mi pomoct? A zavážou se, že budou vzájemně doplňovat věty druhého jen, když uvidí toto znamení. Téma třetí – obviňování. Obtížné rozhovory by neměly být o hledání viny. Faktem je, že nikdo nechce být obviňován, zejména neprávem. Vynakládáme energii na obhajobu a obviňování a výsledek nemůže být horší. Výsledkem je nesouhlas a strach z trestu, ale málo kdy se něco naučíme. Téměř vždy platí, že věci, které se staly, jsou důsledkem toho, co oba lidé udělali nebo neudělali, takže trest je málo kdy relevantní. Nejchytřejším krokem je zaměřit se na to, co vám bránilo v tom, abyste to předvídali a jak zabránit tomu, aby se to opakovalo. Místo soustředění se na vinu se tedy zaměřte na systém příspěvků, abyste pochopili, co se pokazilo a pak se zaměřte na nápravu. Systém příspěvků říká, že vždy přispíváme nějakým dílem k tomu, v jaké situaci se nacházíme. Může to být 5% nebo 95%, ale náš příspěvek tam vždy je. Podívejme se na příklad. Anička je naštvaná, že se jejímu asistentovi Jirkovi před odjezdem na prezentaci podařilo vložit do aktovky špatnou složku. Když jsem otevřela složku, abych klientům ukázala jejich projekt, zjistila jsem, že je to špatný projekt. Ještě nikdy jsem se necítila tak trapně, říká. Anička chce Jirkovi říct, za všechno můžeš ty, musíš si dávat větší pozor a tohle už se nesmí opakovat, slyšíš mě? Žádná z těchto vět však není tím nejlepším přístupem. Když se Anička místo soustředění na obviňování snaží Jirku vyslechnout, zjistí, že má před rozhovorem s klienty vždy špatnou náladu a proto na jeho otázky nereaguje dobře. Jirka měl pochybnosti, ale raději se neptal, aby ji neobtěžoval. Anička se zavazuje, že bude vnímavější a bude mít své chování pod kontrolou, zatímco Jirka se zavazuje, že se nikdy nebude bát zeptat, i když bude mít špatnou náladu. To byl úspěšný výsledek. Než přejdu k druhému rozhovoru, dovolte mi rychle shrnout, co jsme právě probrali v rozhovoru číslo 1. Rozhovor o tom, co se stalo. Jak jste právě viděli, tento typ rozhovoru často končí špatně ze tří důvodů. Za prvé, obvykle si myslíme, že máme pravdu. Za druhé, do rozhovoru vstupujeme se špatným záměrem nebo předpokládáme, jaký je záměr druhé osoby. Za třetí, obviňujeme druhou stranu a nevidíme svůj příspěvek v problému. Než tedy příště zahájíte obtížný rozhovor,
Vzpomeňte si na tyto tři věci. Vstupte do rozhovoru s myslí oproštěnou od obviňování, domněnek a přesvědčení, že máte pravdu. Jednoduše pokládejte otázky a pozorně naslouchejte. Rozhovor číslo 2. Rozhovor o pocitech. V každém obtížném rozhovoru se mluví o pocitech, i když se jim snažíme vyhnout. Jsou mé pocity ceněny? Jsou přiměřené? Mám je uznat a mluvit o nich nebo je popřít? Co mám dělat s pocity druhé osoby? Mnozí z nás se usilovně snaží držet pocity stranou a zůstat racionální, abychom se během obtížných rozhovorů necítili vyděšeně, nevhodně nebo zranitelně. Jde však o to, že tyto rozhovory jsou o pocitech. Někdy se o svých pocitech nezmiňujeme, ale přesto o nich mluvíme. Častou chybou je používání výroků maskovaných jako otázky. Pokud se svého spolupracovníka zeptáte, myslíš si, že musím všechno dělat sám, že? Není to ve skutečnosti otázka. Říkáte tím, cítím se vyčerpaný, protože mám pocit, že všechno dělám já a ty svůj díl neuděláš. Když říkáte, musím jet tak rychle? Myslíte tím, jsem nervózní, že nemám řízení pod kontrolou. Nebo bojím se, že můžu nabourat. Pravidlo zní, pokud nemáte otázku, neptejte se. Bude to znít sarkasticky nebo dokonce zlomyslně a dotyčný se na to zaměří, místo aby se soustředil na skutečné sdělení. Namísto skrývání svých pocitů se můžete vcítit do toho, jak se druhá osoba může cítit a pak o tom, jak se cítíte, mluvit. Můžete například říci, chápu, že spěcháš a nesnášíš, když přijdeš pozdě, ale když jedeš vyšší než povolenou rychlostí, cítím úzkost, protože se bojím, že nestihneš zastavit nebo zareagovat, když to bude potřeba. Nevadilo by ti trochu zpomalit? Díky tomu si druhá osoba uvědomí, že v tomto rozhovoru je prostor pro to, co cítí, a pomůže jí to pochopit, jak se cítíte vy. A když se vám dotyčný svěřuje, snažte se ho neodsuzovat a neuvádět ho do rozpaků kvůli tomu, jak se cítí. Buďte empatičtí. V případě, že vás pocity druhé osoby rozčilují nebo jsou vám nepříjemné, můžete to říci. Zde je několik způsobů, jak to udělat. Jsem ráda, že jsi mi důvěřoval a řekl mi to. A chci tě vyslechnout, ale právě teď se cítím velmi rozrušeně a trapně a nejsem si jistá, jak na to reagovat. Nebo záleží mi na tobě, ale právě teď jsem ze svých pocitů tak zmatená, že možná nebudu schopna adekvátně reagovat. Než budete v rozhovoru pokračovat, dejte si prostor a čas na rozmyšlenou a uklidnění, abyste mohli pokračovat v rozhovoru. Rozhovor číslo 3. Rozhovor o identitě. Každý obtížný rozhovor je také o tom, co vypovídá o vás a vaší identitě. Znamená tento rozvod, že jsem selhala? Jsem špatný člověk, hrozný otec, nedbalý přítel? Jaký dopad bude mít tento rozhovor na mou pohodu a na to, jak vnímám sama sebe? To je možná nejjemnější a nejnáročnější aspekt rozhovoru. Pokaždé, když se vám rozhovor zdá obtížný, je to pravděpodobně proto, že ovlivní způsob, jakým vnímáte sami sebe. Žádost o zvýšení platu není jen o penězích, ale o tom, abyste zjistili, zda si ho zasloužíte nebo ne. A pokud jste šéf, budete vnímáni jako darebák nebo nespravedlivý, nebo jako psychicky měkký člověk. Místo toho, abyste tyto otázky ignorovali a pokračovali v obtížném rozhovoru, jako by to nic neznamenalo o tom, kdo jsme, můžete vzít v úvahu, co si myslíte, že o vás rozhovor vypovídá a prozkoumat to s pomocí druhé osoby. Můžete například říci, důvodem, proč je pro mě tento rozhovor tak těžký, je to, že chci být férový člověk a mám dojem, že to, co říkáte, znamená, že jsem k vám možná nebyla fér. To může dotyčnému pomoci pochopit, jak si vykládáte jeho slova a jak na vás působí. Druhá osoba pravděpodobně není zvyklá na tento typ konverzace a proto může být její obranná reakce automatickou reakcí na jakoukoliv konverzaci. Sdílení toho, jak zranitelní nebo dotčení jste se cítili, může být rozhodující pro prolomení jejich defenzivy. Buďte vytrvalí. Možná budete muset opakovaně ukázat, že jste otevřeni možnostem. Pokračujte v této strategii, přinášejte oba své příspěvky, mluvte o svých i jejich pocitech, abyste zůstali na té správné cestě. Lekce číslo 3. Dobré naslouchání. Hluboce toužíme potom, abychom se cítili vyslyšeni. Někteří lidé si myslí, že jsou dobrými posluchači, ale pravdou je, že většina z nás neumí správně naslouchat. Dobré naslouchání je v rozhovoru zásadní dovedností, protože vám pomáhá porozumět druhým a také pomáhá druhým porozumět vám. Zde je obvyklý rozhovor, ve kterém se jedna strana snaží přesvědčit druhou stranu, aby udělala něco, co zní docela rozumně.
Možná jste podobný rozhovor už někdy vedli. Mami, necvičíš a nedržíš dietu, jak ti řekl doktor. Je to tak nezodpovědné. Petro, přestaň s tím, prosím. Nevíš, jak je to těžké, dělám, co můžu. Vím, že cvičení není zábavné, ale po nějaké době si na něj zvykneš. Začneš se na něj těšit. Chci, abys zůstala zdravá. Tenhle rozhovor se mi nelíbí. Už o tom nebudu mluvit. Petra si dělá starosti o svou matku a cítí se frustrovaná. Myslí si, že není dostatečně přesvědčivá. V jejím postoji však chybí zvědavost a schopnost dobře naslouchat. Aby mohla Petra správně naslouchat, musí lépe zvládat poslech, parafrázování, aby bylo jasné, co bylo řečeno, klást otázky, aby se dozvěděla více, uznání matčiných pocitů. Podívejme se, jak by to fungovalo. Vím, že nerada mluvíš o tom, že ti lékař nařídil dietu a cvičení. Nevím, je to tak rozrušující. Co tím myslíš, když říkáš, že je to rozrušující? Ty tomu nerozumíš. Myslíš, že je to snadné? Ne, mami, vím, že je to těžké, ale ráda bych věděla, co si o tom myslíš. Řeknu ti to tedy. Kdyby byl tvůj otec naživu, bylo by to jednodušší. Tak dobře zvládal všechna ta pravidla a staral se o mě. Tím, že jsem nemocná, se mi po něm tolik stýská. Zdá se, že se bez táty cítíš osamělé. Mám své přátelé a tebe, ale bez něj to není ono. Jen se o tom vyhýbám mluvit. A proč se tomuto tématu vyhýbáš, mami? Rozhovor pokračuje a Petra se dozvídá, že její matka se bojí, že je nemocná a má obavy, že je pro ně přítěží. Zjistí také, že její matka nechápe, jak má cvičit, protože jí lékař podrobně nevysvětlil, jak má postupovat. Nyní Petra ví, co může udělat, aby matce pomohla. Může zjistit, co přesně má dělat, může mít pochopení pro její pocity a může jí dělat společnost. To vše se velmi liší od toho, když se jí snaží přesvědčit ke cvičení tím, že jí řekne, že cvičení se časem stane snažším. Když vás ostatní lidé neposlouchají, okamžitě se domníváte, že je to proto, že jsou tvrdohlaví nebo sobečtí. Ale většinou vás lidé neposlouchají proto, že se také necítí být vyslyšeni. Oba zoufale toužíte být vyslyšeni, a tak se oba snažíte mluvit hlasitěji, říkat stejnou věc jinak nebo se opakovat, což vypadá jako dobrá strategie, ale není tomu tak. Tím, že na chvíli ignorujete svou potřebu mluvit a řádně jim nasloucháte, jim pomůžete cítit se vyslyšeni a uznáni. Nezáleží na tom, jak moc někoho znáte. Vždycky je co se učit. Přemýšlejte o všech hloubkách a nuancích, které tvoří váš příběh. A pamatujte, že každý má stejně složitý život jako vy. Zkuste to a uvidíte výsledky. Lekce číslo 4. Vyjadřování sebe sama. Dobře, naučili jste se být dobrým posluchačem, ale jste také součástí rozhovoru a nyní je řada na vás, abyste druhé osobě sdělili své názory a pocity. Někdy se domníváme, že naše názory nejsou tak důležité jako názory někoho jiného, nebo že si nezasloužíme být vyslyšeni. Někteří z nás možná ani nechtějí, aby ostatní věděli, co si skutečně myslíme a cítíme. Protože se běžně domníváme, že by nás lidé neměli tak moc rádi a nevážili si nás, kdyby to věděli. Mlčíme, když bychom se měli postavit sami za sebe. Ale jde o to, že jsme raději mezi lidmi, kteří mluví o tom, co si myslí. Kromě sdílení toho, co je pro vás důležité, vám komunikace dává šanci být šťastnější a autentičtější a dává vašim vztahům šanci růst. Budete si moci myslet, lidé vědí, kdo jsem a přesto mě přijímají. Věřte mi, vždycky se vám toto bude líbit. Když se vyjadřujete, ujistěte se, že jim řeknete, co je skutečným problémem a že to řeknete napřímo. Zeptejte se sami sebe. Řekla jsem to, co je jádrem problému? Tím, že nejste upřímní, přispíváte ke špatné situaci. Například místo toho, aby mu to řekla, rozhodne se s ním pohádat kvůli tomu, jak často tráví víkendy hraním tenisu. Rozdíl mezi větami hraješ moc tenis a chci s tebou trávit víc času je příliš velký na to, aby se to dalo sdělit. Musíte zjistit, co si myslíte a cítíte a říct to přímo. Chtěla bych s tebou trávit více času a víkendy jsou to jediné, co máme. Bolí mě, že místo toho, abys byl se mnou, raději hraješ tenis. Přejete si, abyste nemuseli být tak explicitní. Běžně se domníváme, že lidé budou schopni číst naše myšlenky a uspokojovat naše potřeby a my se nebudeme muset ptát. To je ale jen fantazie. Postupem času se naučíme lépe chápat, jak se lidé cítí. Ale nikdy nebudeme dokonalí. Naše mysl je prostě příliš složitá. Někdy nerozumíme ani sami sobě.
Nebýt explicitní a očekávat, že někdo intuitivně zjistí, co si myslíme, je jedním z těch hlavních problémů. Pokud se obáváte, že to, co říkáte, by mohlo být špatně pochopeno, nezapomeňte to dát jasně najevo a případně se o svůj strach podělte spolu s výpovědí. Zde je několik příkladů. Pokud se bojíte, že by se milovaná osoba mohla cítit odmítnutá, protože nejste právě teď citově k dispozici, můžete říct: miluji tě, ale jsem příliš rozrušený, než abych s tebou teď mluvil. Pokud si myslíte, že jste pro daný projekt tou nejlepší osobou, ale bojíte se, že by si váš šéf mohl myslet, že do toho jdete jen kvůli prémiím, můžete říct: mám na to svůj názor, o který se chci podělit. A jsem nervózní, protože se bojím, že to bude znít samoučelně. Mnohdy stačí, když pochopíme, jaký je pohled druhé osoby a vyjasníme si ten svůj. A situace nebo problém, který jsme řešili, se hned vyřeší. Někdy to však nemusí stačit a je třeba definovat společný cíl a dosáhnout dohody. Vraťme se k příkladu Honzy a Barbary. Honza a Barbara to udělali. Honza nebyl ochoten čekat celé dny, než se nádobí umyje, ani nebyl ochoten stále umývat nádobí sám. Barbara nebyla ochotná mít nádobí hned po večeři, protože celý den pracovala a večery byly její jedinou chvilkou odpočinku. Nejlepším řešením je, že najdou vzájemné přizpůsobení se potřebám toho druhého. Jde o dva lidi a k dohodě nedojde, pokud nebudou spolupracovat oba. Barbara by mohla souhlasit s tím, že bude mít nádobí o víkendu, kdy má více volného času, zatímco Honza bude mít na starosti nádobí od pondělí do pátku. Pokud toto řešení oba přijmou a budou s ním spokojeni, pak rozhovor dosáhl svého cíle. Mohlo by to být jinak a pak by se oba museli vypořádat s důsledky, které mohou být malé nebo velké, podle toho, jak jsou schopni spolupracovat na společném cíli. A nakonec nezapomeňte, že se nemusíte vždy na konci rozhovoru na něčem shodnout. Někdy se shodnete na tom, že se neshodnete. Důležité je, že víte, že jste udělali maximum pro to, abyste vedli co nejlepší rozhovor a vyřešili problém, který vás trápil. Musíte však mít na paměti, že nikdy nemáte povinnost se vzdát a souhlasit. Pamatujte, že upřímnost ohledně vašich pocitů a řádné naslouchání je nejlepší způsob, jak dosáhnout toho, aby s vámi druhá osoba byla ochotna spolupracovat a najít to řešení, které může být pozitivní pro vás oba. Lekce číslo 5. Nebojte se dávat zpětnou vazbu. Pro mě osobně je to nejdůležitější lekce, kterou jsem si z knihy odnesla a hodně ji aplikovala. Před přečtením knihy mi bylo vždy nepříjemné někomu říkat, že to, co dělá, mě rozčiluje, nebo že se tím ztrapňuje. Určitě některé z těchto situací znáte. Váš kolega se neustále chová určitým způsobem, který vám i ostatním v týmu vadí, ale nikdo mu to nechce otevřeně říct. Nebo váš kamarád neustále používá určitá slova, kvůli kterým vypadá před ostatními špatně. Ale vy mu to nechcete říct, protože se nechcete cítit trapně, nebo nechcete, aby on se cítil trapně. A tak stále odkládáte to, abyste mu dali zpětnou vazbu. A váš kamarád se chová stále stejně. Ale neuvědomujete si, že neposkytnutím zpětné vazby ubližujete svému příteli a jeho vztahu. Uvedu vám příklad a lépe to pochopíte. Představte si, že je pondělí a vy se v práci připravujete na důležitou prezentaci. Hodinu před prezentací si odskočíte na toaletu a když vyjdete ven, zapomenete si zapnout zip u kalhot a bílá košile vám trčí z kalhot. Vaše kolegyně si toho všimne, jakmile vejdete do kanceláře, ale je jí trapné vám to říct. Jiný kolega to vidí také, ale také se stydí o tom zmínit. Výsledkem je, že takhle chodíte dál a nakonec máte prezentaci před 50 lidmi. Uvědomíte si to až po prezentaci, ale to už je pozdě. Jak byste se v tu chvíli cítili? Bylo by vám trapně, že? Nebylo by lepší, kdyby vám to kolegyně řekla hned, jak si toho všimla? Tak byste se ztrapnili jen před jedním člověkem a ne před celou firmou. Přesně to se stane pokaždé, když někomu neposkytnete zpětnou vazbu. Pravděpodobně to dotyčnému ublíží, ale on si to neuvědomuje. Neuvědomuje si to, že kvůli svému podvědomí vypadá špatně nebo obtěžuje okolí. A protože jste mu to neřekli, bude to dělat dál. Tento hloupý příklad, který jsem popsala výše, mi vždycky utkvěl v paměti a připomněl mi důležitost poskytování zpětné vazby. Vždy mi připomene, že poskytnutí zpětné vazby pomůže druhé osobě, vztahu i mně samotné. To je pro dnešek vše. Doufám, že to bylo užitečné video. Přeji vám krásný den a děkuji za sledování.